V mikroregionu Bystřicko se letos odehrál již 11. ročník legendárních her bez hranic. Sportovního zápolení se zúčastnilo celkem 16 obcí. Smyslem celé té akce je to, abychom seznamovali navzájem ty obce mezi sebou. My máme jako mikroregion 39 členských obcí a postupně tady tu hru organizují jedna obec za druhou podle toho, jak se místní. Akci nepřekazil ani krátký déšť, na který byli pořadatelé dobře připraveni. No, jelikož jsme viděli předpověď, jaká má být, že zhruba od 16. hodiny má začít pršet, tak pořadatelé měli půjčený vlastně materiál z mikroregionu Bystřicko, kde máme vlastně nějaké ty nůžkové stany a takové věci, takže okamžitě reagovali, ty stany zbudovali a takže se mohli lidi schovat. Soutěžící si den plný her užili za velké podpory fanoušků. Týmy mezi sebou zápasily v nejrůznějších disciplínách, které vymýšlí samotné obce. Inspiraci mají asi různou, ale dost často je to vlastně jenom tak, že si to vyloženě vymyslí ten typ té hry nebo způsob té hry a nejde tam o to, kdo zvítězí, ale o to, aby se ti ostatní a vlastně účastníci a hosté bavili. Termín letošních her byl několikrát přesunut. Nejdříve z důvodu kolize s jinou akcí a následně přikazili plány silné deště a povodně. Na příští rok mají organizátoři plány již teď ale jasné. Už jsme domluvili na příští rok jako mikroregion, že už nebudeme jako nikomu ustupovat nebo dělat nějaké ústupky a zkrátka budeme mít tohle setkání, řekl bych sportovců, ale spíš jako takových jako lidí, kteří se rádi baví z toho mikroregionu. Takže to budeme dělat vždycky první víkend v září a už to nebudeme nijak měnit. Vítězem letošních her se 121 body stalo družstvo z Písečného. Slavnostně bylo také odhaleno místo konání příštích her. Tím bude v roce 2025 obec Prosetín.